Netvařte se tak blbě! Já si nemůžu pomoct. Já byl už na vojně superarbitrován pro blbost. Já jsem ouřední blb. To, čeho jste se dopustil, svědčí o tom, že máte všech pět pohromadě. Urážka jeho veličenstva, schvalování atentátu, zlehčování státního smutku, pobuřování, vyzývání ke vzpouře. Co mě do toho koukáte? Já jsem chtěl vědět, jestli je tam všecko. Co tomu říkáte? Je toho hodně. Všeho moc škodí. No, vidíte, že to uznáváte. Já uznávám všecko. Přísnost musí být. S kým se stýkáte? Se svou posluhovačkou. A v politických kruzích nemáte známého? Jo, to mám. A? Kupuju si národní političku. Kvůli inzerci, když se hledá ztracený pes. Držte hubu! Přiznáváte se ke všemu. Jestli si přejou vašnosti, abych se přiznal, tak se přiznám. Jestli ale řeknou Švejku, nepřiznávejte se k ničemu, budu se vykrucovat do roztrhání těla. Tady to podepište. Moment, ještě tečku. Mám ještě něco podepsat? Ráno vás odvezou k trestnímu soudu. V kolik hodin vašnosti, abych snad pro Krista pána nezaspal? Ven! No ne, já jenom, aby kvůli mně nebylo nějaký zdržení.